Dobrý den. Dámy a pánové, oholený, ostříhaný, tak snad bude lepší. Lepší sledovanost možná bude. To je jedno u vás, si myslím, že vám je to jedno, jak vypadám. Jestli jsou špinavý nebo čistý. Ale až se dostane k tématu. Dnešní video bude o demontáži vysokotlakového čerpadla z motoru BMW 2 litr kód motoru N47. Je to na to potřeba stahovák, je na to ten přípravek, který nemáme a nemohli jsme ho ani nikde teď momentálně rychle sehnat. Ale sehnali jsme držák rozvodového kola, který vám pak ukáže, jak to všechno funguje. A budeme si do něho dávat matičku, kterou jsme si vyrobili na šroubek. Šroubek z polosy, pevný, tlustý. Dáme k tomu, zavaříme a pak vám ukážu, jak to funguje a jak se demontuje čerpadlo vysokotlaké na bávoráku na kód motoru 2 litr N47A. A ten přípravek máme a je úplně jinačí. Takže klasika, BMW udělalo zase jednu modernizaci, dalo rozvody dozadu a dalo tam i jinačí přípravek. Nic není jednoduché. Jo, spadl nám hořák. Tak, máme to uchycené ve svěráku. Máme si k němu ještě kostru. Omlouvám se za rachot. Jdem to natigovat do kola. Nezapomenout říct, že nemám rukavice. A přepnout ACDC. Tak, máme hotovo, necháme schladnout. A to máme hodně malou rukavici. Tak, máme hotovo. Máme hotové. To teplé. Ale vařili jsme, co jsme uměli. Tak, dámy a pánové, jsme u motoru. Takže jenom předem vám ukážu, co kde se muselo udělat. Takže tady si hodím lampičku. Jak to vidíte.
Takže tady se muselo povolit čerpadlo. Kvůli tomu se sundávalo to sání tady nahoře. Proto se došlo na ty klapky, to bylo video předtím. Tady dole je též držení čerpadla. A tady zezadu je konzola na tři šroubách plus jeden, který vede sem na držení čerpadla, aby pevně drželo. Další věc je, že tady zezadu je tady ta černá zátka a tu se musíme demontovat, my jsme ji měli sundanou, takže vám ji sundám. Je tam jenom tak nasazená, aby tam nepadl bordel. Jo, a na to si dáme ten náš přípravek, co jsme si teď dodělali, a zkusíme to čerpadlo vyndat. Zkoušeli jsme klasicky přes šroub, přes tyčku bronzovou, přes tenhle šroub. Do toho klepnu, ale se vyskočí, nevyskočí. Nevyskočí, nevyskočí. Tak teď jdem stahovákem, tím, co jsme si dělali. Dám vás na stativ. Tak dámy a pánové, teď to půjdu nasadit, doufám, že něco uvidíte. Vám to přiblížím. Já jsme do čerpadla už klepali, předtím si ho nevytáhneme normálně, ale s tím držákem jsme si dělali. Jo, a jedna věc je, že držák má tady tohle závit, to drží kolo a tohle vymezuje vůli, aby nespadlo. Takže to tak nebo tak to potřebujete, protože jak vám spadne kolo, tak budete dělat znovu rozvody. Musíte sundat převodovku, musíte dělat všechno. Doufám, že tam leze ten klíč, jak jsme tam navařili. Jo, leze. Jinak, jak jsem říkal, nevím, tak ten držák toho kola je z moje dílna .cz. Už jsem párkrát vám o tom mluvil. Takže to je jediné. Stálo to 167 korun asi, takže nemělo smysl si to ani vyrábět. Za prvé to měli skladem v Brně, což mám 20 kiláků, hned jsem tam jel. Tak, už jsme na konci, jsem slyšel, jak jsem potočil spíš rozvodňákem. Já jsem si zatočil motorem s tím. Vezmeme si aku. Jinak si ještě musíte povolit šroubek s tadyma, který aretuje čerpadlo. Tady drží. Je to takhle šroubek, tady to není na tomhle motoru, na tomhle? To není. Tomhle šroubek by tam měl pasovat, ale tady není, takže nevím proč. Tady není, doufám, že to bude stejné, tohle se doveze majitel sám. Nekupoval jsem to já, drží to vlastně fakt jenom na tyhle dvou. Tady je konus s kuželem, který nám nejde, bohužel zarostlo. A tady je z boku na tu konzoli. Zvědavý. Pohoda. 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 Teď se podíváme, jestli to máme stejné. Gémusu. No, tady to na ten šroubek není to čerpadlo. To tam nemá. Nevím, mám tam i vrtat závit? Nerad bych do tohoto vrtal. Jo. Takže jako tady to fakt není. Si vidíte, tohle čerpadlo má díru, ale tady to nemá na ten šroubek. Takže nevím, tady to není. Možná tam i vrtáme závit, uděláme tam závit, vypadá, že to je duté maso. Uděláme tam závit. Jinak tohle čerpadlo někdo sundával taky kladivem. Tady, jo, je to dobité. No, my si vyšroubujeme jenom šroubek, teď nám to drží to kolo krásně v poloze. Vyšroubujeme šroubek, nasadíme čerpadlo, stáhneme ho tam šroubkem, tím pádem nespadne. Jenom bychom ho mohli tady namazat. Přemýšlíme si ho
Já tam vyměním tu gumičku, aby nám ještě tu gumičku k tomu čerpadlu druhou, aby nechcel olej. Takže to by bylo pro dnešek vše. Já objednám ještě gumičku, jestli jde objednat. Musím si podívat. Tohle by bylo zatím kolem čerpadla vše. A ještě mám tam hodně dotazů kolem toho ultrazvuku a ostatních věcí, tak vám to ukážu. Jo. Jinak připravy krásně nám drží. To super. Tady to drží to kolo. Nevím, jestli to uvidíte tam. Drží to kolo, aby nespadlo. Jo, takže tak. Jo. Takže tady máte tu ultrazvukovou čističku, co používám. Je tam teď hodně dotazů, tak jsem řekl, že to natočím do videa. Používám tady tenhle přípravek. Používá se 3 až 5% toho přípravku. Takže si to vypočítáte proti 20 litrům. Já někdy dávám i 10%. Jo. Prostě mě se těch 10 možná i otestovalo líp. Jo, 10% jak 5%, ale já si myslím, že těch 5% by stačilo taky, jenom to tam musí se nechat další dobu. Jo, já to tam prostě nenechám tak dlouho. Jo, takže to je to. Je to skvělý, tady máte i číslo, kdybyste to chtěli. To by nám nestává. Takže můžete si obsat číslo, co to je zač. Jo. A to by bylo asi dneska vše. Takže dámy a pánové, to by bylo dneska vše. Video je prostě o udělání přípravku na sundávání čerpadla. Vím, že některým to jde i bez toho. Dočetl jsem se to, některým to jde bez toho, některým ne. Mně to bohužel nešlo, klasika, takže jsem si musel pořídit přípravek a hlavně jsem si pořídil přípravek na to, aby mi 100% nespadlo kolečko nebo se něco nestalo. Nepohlo se, nepovolilo se, nemělo by. Jo, někteří mi prostě říkají, že to vysunou, ono se vyhne to kolečko, nasunou to zpátky a ono se vrátí. Jsou to rozvody, je to korba vodák, který je háklivý na jakýkoliv posunutí, čehokoliv. Vím, že ty 3 litry dokonce se štelovajou někde u kliky, tam mají dokonce ještě u kliky, mají ty 4 díry a mají i středovou díru a ty 4 šrouby, když posunete, tak ještě došponováváte řetěz, nebo nějak tak. Když jsem tam nějaká možná, co se s tím setkal, že musíte to udělal špatně, nedošponoval to tam. Prostě je to prostě zkušenost, má naštěstí my si kamarádi takhle říkáme ty vady a závady, takže naštěstí já už jsem připravený na to, že když to budu dělat, takže vím, že tam je to taky musí štelovat. Jinak děkuji za 5000 odběratelů. Asi před hodinou a půl nebo dvouma jsem to zjistil. Podal jsem poděkování na Instagram, na Facebook. Moc děkuji, motivuje to a doufám, že to bude mít stejné zlidnutí, jak výřivé klapky. Ty mají brutální náskok a líbí se mi to. Jo? Tím pádem nás to posune dopředu a budu dělat takové kratší videa, nebo střední videa, těch 20 minut, 25. Jo. A jenom takové ty přípravky a odbornější věci, protože montáž toho čerpadla jsou 2 šroubky, bum, bum, bum a je to, ale musím teď počkat vlastně na tu gumičku, kterou chci zjistit, jestli se dá koupit. Jo, když ne, tak se podíváme, jestli máme v univerzálních sadách, co tam máme, gumičky na motory, tak jestli tam je taková, protože už bych to i nasadil v tom videu, ale s tou gumičkou ne. Budeme ještě totiž přetěsňovat vanu, měnit ještě si meringy a ostatní věci na tady tomto. Ať ten motor neteče, tak tohle by byla velká blbost. Takže ještě tu gumičku seženem. Takže čus, bus a díky za odběry. Moc děkuji.